Dnes nás čeká žehadlo od hrabalky. Ta je tvoje, kamaráde. Všude, kde jsem hledal plazy, jsem viděl tyhle věci létat kolem. Nikdy by mě nenapadlo, že se od nich nechám dobrovolně bodnout. Dal jsi mi tu velkou. Obě jsou zatraceně velké. Tak fajn. Já už se nachystám. Až to přijde, tak to přijde. Jo. Přes ty otvory může snadno bodnout i mě. Snadno. To jsem se lekl. Skoro jsem se počural. Přesu se. No teda. Ta je velká, no je pořádná. Tak, kámo. Sáhni mi na hrudník. V žádném případě, já ji nepustím. Jak chceš, taky tady. Ty jo, je vážně obří. S obřím žihadlem. Tak jo, můžeme? Jsem připraven. To byla rychlost. Jo, viděl jsem. Sakra. Dostala mě mrcha. Dělá se mi modřina? Jo, dělá. Hned to zmodralo. Teda, pálí to neskutečně. Šlo to rychle. No, to bylo jako blesk z čistého nebe. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.